čus. Takže čus, zdraví za nás dalšího videa. Dneska to máme hru opět Divoké kmeny. Já už jsem to bohužel jenom natáčel, ale tady si najít 10 minut, i když je jeden člověk doma, kde prostě vám to neskází to video, tak to prostě nejde. Takže doufám, že teďka už budu mít štěstí. Jinak ve všech vesnicích jsem dal stavět, takže nevím, o to se asi přišli, ale myslím, že vám to asi nevadí, protože přece jenom je to trochu nuda, že nevíte, co kde mám, no. Jsem trochu ukazoval pár věcí, no, co se dá dělat, už to znovu ukazovat nebudu, už to ani nepamatuju a všechno prožít znova, tak to by zabralo strašně moc času. Ale my se podíváme na boj o Erby, což je akce, která probíhá a vlastně jak to funguje, máte 3 nebo 5 bojovníků, 3 když předešlé kolo získáte nějaký erb a 5 když ne. Já jsem nezískal minulé kolo nic, protože jsem si řekl, že budu mít radši na začátku víc bojovníků než mý. První kolo jsem měl strašně moc erbů, jako fakt, já jsem měl těch bonusů. Prostě měl jsem všechny bonusy, jo, tady a ještě některý několikrát, takže asi takhle. Co dál? Tady vlastně jsem odeslal na tady tyhle ty, jo. Na ním to seberu a pokud to získají, tak dostanu bod, teda nezískanu vlajku a když nedostanou nic, nezískají, tak dostanu bod. A za 300 bodů budu mít dalšího bojovníka, a to znamená, že budu silnější a budu mít větší šanci na obranu, když budou tady ve vesnici. Tak. Vlastně dá to celkem slušný bonusy a výhoda je, že oni se sčítají, takže třeba můžete mít ve výsledku 50% na útočnou sílu kostřelců, jo. Což je vážně teda super a já doufám, že se mi to podaří, protože určitě se mi to bude hodit. Teďka se podíváme na můj kmen, přestoupil jsem sem v Enemy of Company a vlastně spojence máme ODčka a ještě někoho, nějaký Bčka, až tady na vrchu. Nějaký z jeho severní Moravu. Tak. Co dál? Kouknem se na statistiky, jak se nám tady daří. Jinak mám dvě nové vesničky, jak jste si všimli, asi 0.18 a 0.19 byl jsem hráč, který jsem měl tuším X krtek nebo nějak takhle. A tady vidíte, že mi to prostě stouplo, je to už 2 dny nebo 3 a synce vidíte, že tady taky stouplo poražené jednotky, no. A tady vidíte, že mi to celkem dost tam padlo, sice denně udělám víc vojáků, ale na jednu vesničku to prostě je poznat, no. Vidíte, že jsem 2 dny tady skoro nic neutratil, trochu záměrně, abych měl na mince. Vidíte, vydělám 4 miliony, jako když mě utratím. Takže to je super. Mám spoustu volných surovin, takže doufám, že to nějak utratím a půjdeme na svět 39. Tak, jak vidíte, tak jsem tady dobil jednu vesničku. Mám tu kaši. Tady, vezmu to takhle všechno. Takhle. Ok, dobře, tak musím ručně, no. Večkem to můžu udělat. Tak, vidíte, jak to jde pěkně dolů. Tak, teďka to dobiju, ne, jo, teďka. Dobito. Někdo útočí, někdo další útočí. Teďka už je moje. Takže já tady dám rovnou postavit hradby. Za maximum surovin, co to jde. A ještě, když můžu stavět, tak dám postavit i sochu, proč ne. Stejně se můžu postavit nějaký ty suroviny, sice tady není nejvíc. A tady vlastně mám skutečně jenom obranu. A co mě tady trochu naštvalo dneska, podívám, kolik je hodin, že za chvíli musím do školy, takže jenom 2 minuty je teďka, jo, takže natáčím to ráno, kdybyste náhodou nevěděli. To bude trochu kratší díl, bohužel, co se dá dělat. Ale do školy musím, no a jinak bych to natočil
asi hodně těžko, když by mi tady poběhal 10 lidí, no, 10 lidí ne, ale vlastně bylo by to těžší, no. Tak jsem to chtěl. Jsem to chtěl, kluci, asi semka jít. Něco postavíme, trochu už vylepšíme ty doly na 25. A fakt super. Jo, a co mě naštvalo, jo? Co mě naštvalo? Mám to tady, tento... Mám otázku. Probíral jsi s někým z kmene, že budeš zabírat barbarku pod 1000 bodů? Tak jako vážně. Za prvé má 925 bodů, což je skoro 1000. A za druhé... Je jenom na mě, kurva, co si budu dobíjet. A navíc, když ti čurá si mě nic dobít nepomůžu, tak jak kurva mám něco dobít, jo? Protože mě zničili ovku a já teďka mám jenom devku, jo? Aby kdyby náhodou to zkoušeli třeba tady tíhletí, tíhletí nebo tíhletí a já jsem tady na kraji, že jo? Na kraji bitev, takže je velká šance, že po mně někdo půjde. Takže já potřebuji prostě ty vesnice, abych se mohl bránit. A ne, oni prostě řeknou ne, že po 1000 bodů ani hovno. Já mu napíšu, jakože, jestli mi pomůže něco dobit, tak budu dobíjet lepší vesničky, jo. Si takhle. Takže, vážně štve. Vždycky se rejpají do ostatních a sebe nějak neřeší, no. Jak kmen 24. Ročníci 20. 262 tisíc bodů. Tak a ještě se tady vlastně všechno, no, už mám málo teda prémiových bodů, už jenom 216. A teďka už jdem na kasu a... Ještě to přečtu. Tak samozřejmě, že točím, jinak bych tady teďka nebyl. Vlastnosti, tak. Mapa. Ne, prnda svarmařil. Tak to asi znamená, že teďka budu zase chvilku hrát divoké kmeny, protože tohleto si nemůžu nechat ujít přece. To je jako vážně, prostě takový hráč a z něho taková farmička. Tak, pojď. Co? Útok, poslat útok. On měl ty vado mega bodu, teďka prostě najednou není. Nevím, jak dlouho teda není. Ale... Já to samozřejmě využiju ve svůj prospěch, že jo? Ale už to asi bude delší dobu, protože tady... Někdo si na něm dělá slušnou farmičku, no. Ale já to tak nenechám, já si ho taky jdu dobit. Já mám tuším spoustu šlechticů, takže si takhle. Tak. A pro dnešní díl, ježiši. Pro dnešní díl tohle to bude úplně všechno. Já doufám, že se vám tohoto video líbilo. Samozřejmě budu rád, pokud zanecháte nějaký like nebo odběr. A u našeho videa čau.